nedminulé době, neboli brzké době, která byla asi na kraji jara. Určitě vzpomenul, protože jsme jeli s klukama strakturku tour. A nedal jsem si říct, a nedám si říct i teď. Vážím si velice lidí, kteří mají vlastní názor. Byť by byli jakýkoliv. Ale ještě víc si vážím lidí, kteří ten opačný názor dokáží respektovat.